Krásný den všem freelancerům. Dneska si povíme o tom, jak kolem sebe vybudovat tým specialistů a společně nabídnout klientům co nejkvalitnější služby. Mým hostem je Zuzana Šivčíková, marketingová specialistka a zakladatelka značky Suzy. Zuzko, dobrý den. Dobrý den, taky zdravím. Kdo to je Suzy? Vy nebo nějaký avatar nebo tým lidí? Co to je? Určitě. Tady ta otázka je velmi častá, a to vlastně jak ze strany klientů, tak i kolegů z oboru. Já jsem vlastně kdysi ten marketing dělala externě pro pár firem, kde jsem zvládla obstarat většinu těch marketingových kanálů sama, ale po nějaké době jsem zjistila, že takovým způsobem moc nelze odvádět práci na profesionální úrovni. Takže vlastně každý asi, kdo se v tom oboru pohybuje, tak mi dá za pravdu, že ten marketing je velmi dynamický obor, stále se musí sledovat, co je nového, takže o to víc jsem začínala cítit, že je potřeba obklopit se dalšími lidmi, kteří jsou v dané oblasti marketingu zkušenější a věnují se takové práci každý den. A zkušenosti takového člověka pak mají samozřejmě pozitivní dopad na výsledky spolupráce s klientem, což je nějakým hlavním cílem, aby byl klient spokojen, abychom mu vlastně zvládli naplnit jeho marketingové a firemní cíle. Takže vlastně po nějaké době jsem se obklopila týmem lidí, který mi pomáhal s projekty klientů a z toho důvodu jsem vlastně začala přemýšlet nad tím, jak odprezentovat sebe a tým externistů jako značku a tak vlastně oficiálně vznikla digitální agentura Suzy. Často se mě ale lidi ptají, proč to vlastně moc nikde nezmiňujeme, že jsme digitální agentura. Je to primárně z toho důvodu, že vlastně při komunikaci s klienty se už několik let setkávám s názorem, že klienti nechtějí oslovovat často agentury a to z důvodu, že mají třeba obavy z nějakých vysokých investic bez záruky na jejich návratnost nebo případně mají obecně špatné povědomí o tom agenturním biznisu a to vlastně buď z vlastní či jiné zkušenosti, takže vlastně mým cílem je lidem v oblasti marketingu pomoci a proto jsme se snažili, aby se nás klienti nebáli oslovit, tak jsme tomu přizpůsobili i tu komunikaci vlastně na těch webových stránkách, takže musím tady jako říct, že se to asi povedlo, protože máme na tuto prezentaci velmi pozitivní zpětnou vazbu a no a to nejdůležitější, že si nás vlastně lidi díky Suzy pamatují, takže to je fajn.